Come on in my house, I'm gonna give you candy. Come on in my house. Jako první se připraví a vám představí taneční škola Besta Chrudim. Come on, tak se jmenuje choreografie pod číslem 721. Kterou vám ukáže první formace nastupující do Jazz Dance EXTRALIGY v juniorské věkové kategorii. Výborně fandíte a doufám, že tak budete fandit dál. Besta Chrudim! Come on, my house, I'm gonna give you candy. Come on, my house, I'm gonna give you an apple at the wrong man I forgot to. Come on in my house, come on. Come on in my house, come on. Come on in my house, I'm gonna give you fits and dates and grades and keys. Come on in my house, I'm gonna give you Tak to byla choreografie.